Tenhle vůz, jak dlouho už je na trhu? Tenhle vůz? 4 roky. No, co to udělal po pátým? Ale To- ta předchozí, co jsme měli, jak jsi viděl, ta byla 7 let. A kolik měla kapacitu už baterie? To nevím, to jsem si zjistil nějak jinak, to nejde zjistit přímo v tom systému. No, to je zajímavé. I iPhone to má. No, myslím, že to nejde, já nevím, já jsem to nějak hluboko nezkoumal. Možná jsem ti přivřel KFCčko trošku těma sedačkama. To nevadí, tak to budou drcený křídla, nebo co to je, já nevím. To je ta nejlepší věc, co měli na seznamu. Fakt tam byly jenom křídla? Ne? Nebo tak co jste To, co tam je nakoupil? vevnitř, je to nejlepší věc, co byla na seznamu. Kentucky? Ne. Tak nic lepšího než Kentucky tam v KFCčku není. Bacha, ještě tady je jako místo. Kde je rezerva? No, nejhorší může zamést. A oškrábat led? Jako minimálně zajímavý auto, jako mám rád techniku. Líbí se mně, že to má tu show a tady tyhle prkotinky, to je super. Ale stejně v mých očích bude na prvním místě vždycky transporter takhle. Děkuji. Auto. Odcházím. Tak jo, ahoj. Rozjezte tamhle, my s Kovikem si nemůžu jít večera. Tak, teď mě zajímá ta nejdůležitější věc na tomhle autě. Kam se dá dát stream. To mě vždycky na všech autech zajímá. Tradičně možná semka. Já jsem to takhle dělával u Golfa právě, dával jsem to do té horní části semka. Jo. Ale na pravé straně spíš. Já můžu držet stream vzadu teoreticky. No, to je taky možnost. To je taky možnost. To je 5dveřák, co? Jinak jsou tady brýle. Někdo tady zapomněl brýle. To je nařízení. Jestli někdo potřebuje. Tyjo, KFCčko doslova tady cítím. Hrdo, Tak si ho Ano? co na rozdělej. to říkáš? To nejsou bosky. Tak jo, Tady má. Můj- to. tak teda můj kameraman, transportér. Ukáž, KFko. Na. Co dáváš tričko? No, v pohodě. Tak na, dávám ti stream. Budeš odteď můj kameraman. Co dáváš ty papíry? To je zbytek. Já zatím dostávám papíry. Kde jsou ty kosti? To nejlepší je na spodu. To je ten tvůj To je ten vysněnej. Texas Grander. A ještě Počkej, já to musím na střechu. Nebo co? no, odložit. Tak já ti otevřu kufr zadní. Chceš jí Twister Hawaii. To je to nejlepší? Jo? Ne, nejlepší budou ty hranolky, nebo co to je? Jsou že? pro, Ty jsou pro mě. ty jsou pro řidiče. Ty jsou pro tebe? To jsem velice rád. Hawaii tortilla, jo? No, Hawaii Twister. Ty vado. Říkal, To je že fakt s ananasem, jo? top, Jo? top 5 Tak v tom nejlepší případě produkt. Pepesko, dívej se, jaká je ta dobrota, to mě neurazí. Je to podlepšený zelenina. Hawaii, dívej. Já jsem říkal, že ti to bude chutnat. No, není špatný. Já mám tu nic moc, ale mám hlad. Ale není to špatný na jednu stranu. Ten ananas. Pepeska prej odchází. Jo? Mhm. A Miro si dá prý výlet do českého KFC. Tak asi si dám výlet do českého KFC, také u nás je. A ten telefon Pepeska. Mějte se tu hezky. bezdrátové nabíjení? Ten Asusacký asi má. Tam si ale nejsem jistý. iPhone má určitě. garantovaně. To můžu zkusit. Ale mám tušení, že Papa to Pepesko, se asi dá nastavit. Ahoj Bobby. Pipo bye. Mějte se tu hezky, ty fakt jdeš? Opa, Napište spláchnout kolou. Celou nemáme. mám pro vás. Oko. Nevím, na bramlách, na to nezapomenu. Děkuji.
takovýhle maličký. No. Děkuji. To je ideál do takovou velkou. Hodně cuta. Já ji dostal na tom. Na hlava se. Na hlava se. Má rozhodně lepší zvuk než ta Tesla. Dovolím si nesouhlasit. Jo, pravda, Tesla nemá žádný zvuk. Tahle to má už ale 100 000, no vytáhne. Tahle má 100, tam to měla 80, ne? Ilmicharovka. Tesla má zvuk. Tesla má zvuk. Hořící baterie. Tady máte kovíkovou SPZ, nemáte? Co? Ilmicharovka, kéž by to bylo tak jednoduché. Pepeska tady stále je. Vedoucího vlaku. Marek Podržítko 092. Co? Estonsko. Proč ne? Protože to tady odlítá postupně. Jo, to je jednohubka. Ale není to špatný. Ale ananas na pizzu lepší. No, bylo by to Já jsem jim říkal, že ti to bude chutnat. My tam tě nechat, jo? Ne? Já jsem tam odložil. Pepeska. Fajn, jdu si Tak na? To nechci. Já to jdu vyhodit. Když mě vyhazuješ. Nevyhazuju, to bych neudělal. Kameraman se mění? Jo. Já vám výpověď. Nevím, jestli ti ji podepíšu. A podívej se, kde jste spolu zaparkoval, jo? Aby souhlasilo. Dívaj se na značky Koviko. Jak jsem to říkal. Já jsem to viděl tak hezky v té parkovací kameře. Adamex první transportér dal Okay, no ukaž to. Tak si užívejte stream, no. Jo, tady nic není. Je to zajímavé auto, jsem žádná. Pojďte se streamem dovnitř. Já? Jo. Ukážeme vychytávky auta, ne? Arkády. Oni stažený. Aha. Můžeš mi to prosím vzít, abych neměl rukavici? A kam to chceš dát? Do koše. Do kterého? Tam, kde jsi vyhodil kolu. A něco jiného je stažený? Sudoku. Sudoku. Co Do chcete vidět? Estonska, nevím kolikrát budu nabíjet, hodněkrát. Hodněkrát, Počkej, jako... tak můžeme to zkusit. No Do ne, Tallinnu jasně. jedeš? Do Tallinnu. Tallinn. Tak koukejte. Jednou, dvakrát, třikrát, Olomouc ale čtyřikrát, nepočítej, pátkrát, protože to budu šestkrát. dělat ještě dneska. No. Protože Katovice, Varšava, Bialystok, Kaunas, Riga a potom tam je průser, protože tam není... Co je stalo? Na cestě k cíli je zavřená stanice, prej. No nic, dneska nedojede, prej. No dneska ne, protože už je půl 12. Až tady do Tallinnu. V Rize nedojedeš. V Rize a potom Riga a Tallinn, to je průser. To nefunguje ten charger nebo co? Riga? No tam je že uzavřená stanice. Třeba se otevře do zítra. Tak co ukazujete, že to máte otevřené dveře? Klidně natáčí to, pojď. No už není moc co. Co to je? Tady máte například kamery. Tady je váš oblíbený streamer. Co jsi rozbil? Ještě, že tam není kanál.
A tady vidíte spotřebu baterie. Řízení, převýšení. Aké plány? Nevím, o jakých plánoch povedáš. Co, měníš už i barvu auta? Jo? Takhle kdyby to šlo, tak to bych teprve řekla. Jo, to je frajerina. Metalická, matná. Že povedaš. Můžu dát tak vůle barvu na Golfa? Nevím, čo mám povedať. Normálně